Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Drábek. Pan Jaroslav Drábek, kdybych to řekl, tak jak si myslím, že to můžu říct, se zaobírá paranormální, jak se to řekne? Paranormální jevy. Paranormální jevy a paranormální identity, nebo? Paranormální a entity. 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 Lidově duchové. Lidově duchové a jiné. A jiné. Jiné znamená co? Jiné znamená, že jsou lidský a nelidský, takhle to myslím. Já myslel, že jakmile je to paranormální, že je to nelidský, všechno. No, všechno nemusí být. Nemusí být. No. Dobře, ale je to teda to, co se v tom lidovém vyprávění zná pod tím, že se vám začne hýbat almara, nebo okno, nebo... Může být. Někdo může šlape, být slyšíte kroky. Gabrielo, uklidněte se, prosím vás. Jo, teď jste se úplně rozdováděla. A... takový to, jak se říká, že v domě straší. A třeba když v domě straší, tak oni si vás zavolají a vy ho hledáte tam? Hledáme, koukáme prostě, snažíme se nějakým způsobem vlastně to identifikovat, aby jsme to mohli řešit. A jakou vy máte teda zkušenost? Vy to, se tomu jdete řadu let, čo? No, já osobně 19 let. 19 let. A mohl by se to nějak definovat teda, co, jaké jsou základní kategorie, s čím se tak můžeme potkat doma třeba? Jsou to různé kategorie. No. Já to řeknu napřed lidově a pak to řeknu trochu podrobně. Možná bude stačit lidově. Dobře. Takže první kategorie je, to vím se i naš, moji synové, tohleto. První kategorie je duch, pak je prduch a pak je duchcát. No, jste se tak jako rozdováděl. Ne, ale počkejte. Ne, já to vysvětlím. No, tak to vysvětlím. Já jsem chtěl malinko odlehčí. Ano, já se si všimnu. Velice mrazivý téma tohle. Jo. A dovolte, abych vám tady přidal tady tuhle tu vestu. Ano, děkuju. Která vás ochrání. Ochrání. Stoproš. Před čím? No, kdyby byla zima, jako protože... No takhle, kdyby byla... Tak to děkuju. To bejval bych se ani takhle blbě neptal. Já myslel, že třeba před duchama, nebo ta... No právě při setkání jsem chtěl říct s těma duchama, jako. Tu se projevuje zimou? Nejenom no. Zimou, ale někdy je staží, no prostě tak, že cvaká člověk šestku kulatinu v určitých partích. Takže žádná legrace, jako takhle. No vy jste se setkal s takovým jevem někdy? No, mockrát. Moc, jste měl smůlu teda, ale? No, neměl. Ne? V tom, že máme za sebou 45 případů, no. Který jsme řešili a úspěšně uzavřeli, vyřešili. No ale třeba, jak jste se k tomu případu dostal? Lidi napíšou mail, například, nemohu spát, již rok a půl, mám velký problém, musím mít rozsvícíno. No jo. To mám furt, ale to... No. No ale nikdo mě neruší, jako. No, třeba paní psala. Hrozně mě to ruší, furt za mnou něco leze do postele. Byl manžel, no. Ano, právě. No, právě, že nebyl, to nebyl manžel. Počkejte, ona vám psala, manžel to nebyl, ale ona vám psala, furt za mnou něco leze do postele. Vztahuje to ze mě přikrývku. Pak manžel spí asi. Vedle, manžel spí vedle, jo, takže někdy je to zajímavý, jako ty příběhy. Počkejte, manžel spal vedle a on nic neviděl. Manžel spal jak dřevo, ten neměl ponětí, co se děje. A ta manželka... Ona ležela, někdo z ní tahal peřinu. Ano, přesně. A ten ležel vedle a chrápal. Jak dřevo. A ona ho nezbudila, řekla, podívej. No, chtěla ho zbudit, jenom že on řekl, dej mě pokoj a otočil se třeba na druhou stranu. Jo, tak... To tak bývá. Ten byl rád, že ji někdo baví asi. Byl uravenej. Jo. No a vy jste teda na ten případ šli? Na nějaký takovýhle. Přesně tak, my jsme na ten případ přišli. A no. Teď, že jo, my se snažíme odlišit to, co je takzvaně paranormální. No.
od nějakých vlivů, což může způsobovat nějaký vlivy třeba elektromagnetického pole, které můžou způsobovat halucinace u těch lidí, ano. Můžou způsobit i dokonce paranoju, to je známá věc. Ano. Takže my napřed proměříme to místo, a celý barát. A čím to měříte? No, máme na to speciální mašinky, jo, který to umí, to elektromagnetické pole například, nebo elektrické pole. Jo, čili vy změříte vlastně, tak. Jestli to nevzniká z těle těch elektromagnetických nebo jasný, jiných polí. Jasný, tímhle způsobem. Jako dá se to takhle tady proměřit, jak to tady vypadá? Počkejte, já to ukážu jak na jasný. Kameru nějakou. A tohle nám ukazuje co teda teďko? Teď nám svítí základní kontrolka. Mámhle. Jo? No. Takže nic tady teď nemáme. Takhle, a kdyby nám svítilo jich víc, to znamená, tady někdo poletuje jako. Kdyby nám tady blikly tyhle první tři, no. Tak by to znamenalo, že je možný, že tady někdo je. V tom případě. A je to v pohodě. Je to v pohodě. Je to v pohodě, nic tady není. Kromě teda velké spousty diváků, jako jo. Ano. A vy fakt někam přijdete a on se to rozbliká jako. Přesně tak. To znamená, že tam je narváno. Máme i video na to, natočený, autentický. No, video na to, že to reaguje. Že to reaguje tohle. Na dotaz. To probíhá tak, vy dáte dotaz, řeknete, kdo je tady přítomnej. No a zkuste to. Jo? Tak se zeptáme. No. No tohle to je elektromagnetický pole, máme tady přístroje. Od toho teďka něco dělá portík určitě, jo stoprož. No. A toto je potřeba, já to položím sem, ono se ho nedrží v ruce, jo? Jo. A teď, když se zeptáte, jestli jste tady někdo stává přítomnej, tak nám to dejte najevu. Kromě nás všech, co jsme tady teď, jo? A to už jste se zeptal. To už jsem se zeptal. A teď čeká na odpověď. No tak ale dělej, my nemáme za stolik času. Hele, a teď tam někdo blikl tady. No blikl, no. A už zas ne. Už zas ne, blikl, no. Ale fakt blikl. Tak je tady někdo, kromě nás, co jsme tu všichni. On se to ale nemá držet, jo? Nemá se to držet, jo? A teďka vydáváte otázku, dostanete odpověď. Jedno bliknutí, ano. Když je ne, tak je prostě jako nesouhlasný, se to rozbliká třeba dvakrát. Jedno bliknutí. A jak jste přišel na to, že jedno bliknutí je ano? Praxí. Praxí. No jasně. A tohle to je vyzkoušený, to, na to přišli amici. Na tohle. Jasný. Jako, no, jo, jsou vychcaný. U nás to nemáme, jo, u nás to nemáme, to je americký. No fakt, ale. Yeah. USA. Skutečně, jo, to jako, nekecám. U nás to máme díky vám, že jo? Jasný, super. No ale takový váš zajímavý případ, jako. Dobře, tak jeden uvedu. Jo, jeden uvedu, řešili jsme případ, konkrétně to bylo Přímdě. V Přímdě? V Přímdě. Kde nám volala paní, jo, že zaprvé, tam je nějaká postava, která má něco jako křídla. Slyšel jste pojem Moutman, motýlí muž? No, trochu. To je hodně popisovaná věc. No, no. Vyskytuje se to. No, to chlapce má motýlí křídla. Jako. No, on se vyskytuje tam, kde dochází k nějakým prostě velkým neštěstím a takhle. Naposledy třeba na D1, když byla srážka těch kamionů, loňský rok, jo, taky tak to bylo to popisovaný. Ale vrátím se k tomu případu. No, já myslím, že teda na D1 jsou motýlí muži, že má nějaký stanoviště někde tam. No. On se objevuje tam, kde je problém. No, tak to na D1 se vůbec nestačí asi. Přesně. Jako lítat vůbec. Ale vrátí se k ní Přímdě. Jo. A krom toho tam dělí normálně ducha, který řekl, že se jmenuje František. A ten dělá, že šťouchá lidi do žeber, když šli takhle jakoby do prvního patra nahoru, tak vždycky šťouk do žebra. Jo? Co to je za kreténa, ale. Ale oni. On laškuje, se mnou taky laškoval, když jsme byli asi jaký dostal jako šťouchanec. Jako lehtá, jako trošku. No a málem se si cvrknul do textilu, jo, v tu chvíli. Protože byla to síla, byla to fakt jako silný kavčo. Jako šťouchanec. A pak tam byl. Počkejte, ale vám volali, že tam majitelka šťouchala a vy jste tam přijel. To je jenom druhej, jo, to je druhej. Tam jí bylo 8 celkem. Těch šťouchalů? Ne, ještě tam byla ženská, která prostě tam chodila.
otáčela panence s hlavou prostě, tam měla, malá holčička měla panenky, no, v pokoji, máme to i na videu dokonce, jo, takže jako fakt to byla legrace, do té doby, než ta panenka fakt tu hlavu otočila, teda jako, jo, tak to jsem si málem cvrknul po druhý, teda. A vy máte hezkou práci, že si jako zacvrkáte. No, mohlo by se to tak no. říct, ale pak jako... Proto asi nosíte manžestráky, ne? No, dobře. Dobrý. A volají často chlapi nebo ženský? Volají chlapi, volají ženský, jo, nebo celá rodina prostě. Jaroslav Drábek! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Je tady pan Urvárka? Je. Je, tak to jsem rád. Hele. Něco vám blíká? Někdo přilít. Asi z Přímdy. Z Přímdy, tam jich ještě hodně. Jo. A jde v tým baráku, jinde jako. Přímda je plná, zdá se. No já bych řekl, že notně teda bude, jo. Jo. No zase někdy příště může, jo. Čili vy byste si v Přímdě barák nekoupil? Ale koupil, to se dá vyčistit. To se dá vyčistit. Jako její problém, jako.